tak brněnské toulky pokračují. Stará radnice s brněnským drakem. Tady kolo brněnské. Tady nějaký rytíř malý, co dělá kraviny. Tady jsou takový pěkný lavičky na sednutí. Průchodu radnice, každý se může jít podívat. Průchod je zdarma. Tak. Ten uletěl, drak uletěl a zůstal jenom krokodýl. Na nádvoří. Domči, zamávej mi, zamávej do Míšku. Ahoj!